Slavnostního zahájení nové výstavy se zúčastnila v hojném počtu nejširší veřejnost. Projevila tím svůj nevšední vztah k umění. Shromážděným promluvil známý umělecký kritik. Jeho projev vyslechli přítomní s neutuchající pozorností. Pantomimickou scénkou ironizující tradiční vernisáže zahájili členové divadelka Na zábradlí výstavu sochaře Jiravy. Práce mladého výtvarníka je inspirována rozmanitostí přírody. Jednoduché a krásné tvary přenáší sochař Jirava do svého díla.